Říjen 2009. Oddělení infekčních chorob Univerzitní nemocnice v Grenoblu. Šokující informace je na světě. Vakcíny proti chřipce H1N1 jsou prý nebezpečné. Mohlo by být ohroženo zdraví milionů Evropanů. Vakcíny vyráběné ve spěchu prý byly dodány na trh bez nezbytných testů. Podvod farmaceutického průmyslu, zaslepenost úřadů veřejné správy, skandál stejného kalibru, jako byl ten s kontaminovanou krví? V Německu, v Belgii, ve Francii vyráží do boje skupiny brojící proti vakcíně H1N1. Zaplavují všechny informační kanály a také internet. Zpráva se šíří rychlostí blesku. Nedůvěra se zmocňuje i části francouzských lékařských kruhů a především ošetřovatelů. Necháte se očkovat? Pokud mi to přikáže můj nadřízený, tak ano, ale sám od sebe bych to nejspíš neudělal. Trochu bych se bála dát se očkovat. Prozatím se dost dobře neví, co to udělá. Už se toho tolik namluvilo. Já si myslím, že těch informací nebo dezinformací je možná až příliš. A jak také nemít strach? Říká se, že vakcíny obsahují přídatné látky s velice závažnými vedlejšími účinky. Na vině je skvalén, ale také tiomersal, látka obsahující rtuť. Tato adjuvancia mají vyvolat například Guillain-Barreho syndrom, vzácné neurologické onemocnění. Jedná se však o informaci nebo o dezinformaci. Abychom to zjistili, nemuseli jsme chodit daleko. Vlastně stačilo položit tuto otázku proslulému infektologovi, vedoucímu oddělení profesoru Stalovi. Jisté je, že mezi těmito skvalény a nástupem symptomů nebyl vypozorován žádný epidemiologický vztah. Tiomersal se už řadu let používá v mnoha vakcínách, se kterými nikdo nemá problémy. Jedná se například o očkovací látky proti záškrtu, tetanu, obrně a tak dále a tak dále. Takže i z toho vyplývá, že se jedná o smyšlenky. Pokud jde o adjuvancia, která se v současné době ve vakcínách používají, nikdy nebyl zaznamenán žádný výskyt negativních účinků. Nikdy. Proč se ale profesoru Stalovi nedaří přesvědčit o tom zaměstnance vlastního oddělení? Dost možná proto, že před mikrofony etablovaných médií dostal spíš přednost advokát Jean-Pierre Joseph. Zatímco se virus H1N1 dále šíří, ve Francii byla podána první žaloba proti očkovací kampani. Vysvětlení má René Lepierre. Žalobu podalo 9 občanů departmentu Isère a advokát dr. Jean-Pierre Joseph. Tento profesionál si z hromadného očkování udělal své oblíbené téma. Vakcína proti chřipce H1N1 obsahuje adjuvancia, která by podle něj mohla způsobit závažná onemocnění. Onemocní velký počet lidí, to víme už teď. Tentokrát advokát inicioval žalobu proti francouzskému státu za pokus o otravu při očkování a díky tomuto spektakulárnímu kroku začala veřejnost na jeho písničku slyšet. Ostatně potkali jsme se s ním právě v klubu karaoke. Bois du coca light et de l'eau pleine nitrate et partout ça me gratte comme d'habitude. Přednášky končím touhle písničkou. A myslíte si, že v tom vašem boji zvítězíte? Pro mě to není boj, pokouším se jen, aby si veřejné mínění uvědomilo závažnost některých témat. Doktor Joseph se velmi angažuje při obraně duchovních skupin, považovaných za sektářské, ale skutečný boj svádí s vakcínami. V případě H1N1 se opírá zejména o následující dokument. Tato smlouva, uzavřená mezi firmou Sanofi a mexickým státem, předpokládá vybudování továrny na výrobu očkovacích látek. A to právě v zemi, kde se objevily první případy zmíněné chřipky. Byla podepsána o měsíc dříve, než vypukla pandemie H1N1. Byla snad tato pandemie připravená předem? Skrývají před námi úřady něco? Když si však tuto informaci ověříme, není na ní nic podezřelého. Továrna bude vyrábět vakcíny proti všem typům sezónní chřipky a nejen proti H1N1.
a chřipkové epidemie se dají předvídat, protože řádí každý rok. Továrna začne pracovat až v roce 2012, tedy dlouho po současné pandemii. Ovšem doktor Josef to vidí jinak. Kdyby byl virus rozšířen úmyslně, probíhalo by to přesně takhle. Jaký cíl by laboratoře sledovali, kdyby virus úmyslně rozšířili? Proč by to dělali? Kuličkové pero. Ve světě ho můžete prodávat jen těm, kteří umí psát. Tedy pouze části lidstva. Vakcínou ale očkujete všechny lidi. A taková vakcína stojí mnohem víc než kuličkové pero. Je to tedy úžasná obchodní transakce, která dokáže oživit ekonomiku. Dříve se vyvolávaly světové války, dnes se možná vyvolávají epidemie. Možná. Ostatně tohle neříkám já, přišel s tím jeden ruský expert v interview pro agenturu RIA Novosti. Bylo to někdy koncem května, kdy prohlásil, že tento virus byl vyroben v laboratoři a záměrně rozšířen. A který expert to agentuře prozradil? Leonid Ivašov. A ten je odborníkem na co? Vím, že je to kapacita v oblasti zdraví. Je to vědec. Leonid Ivašov je odborníkem na zbrojení. Jeho krédem je, že Západ vyrábí v laboratořích epidemie, aby zničil lidstvo. Ale doktor Josef se opírá i o další prameny. Očkování? Právo volby. Očkování už nechci přisluhovat. Vakcíny, názor holistického lékaře. Vakcíny jsou jedy. Vakcíny nebo planetární genocida? To vyšlo zcela nedávno, protože se tam už hovoří o chřipce H1N1. A jaké jsou teze? Prosím? Jaké teze se tam rozvádí? Tím, že hromadně očkujeme lidi na celém světě, se dopouštíme skutečné genocidy. Doktor Wilner, který napsal Podvod zvaný AIDS, tvrdí, že být seropozitivní nic neznamená. Nemoc propukne teprve, když vás začnou léčit. Takže to vypadá, že lidé umírají na léčení, nikoli na nemoc. Jistě, ale to je přece jen dost šílené, ne? To ano, je to šílené. Manipulace farmaceutického průmyslu. Vakcíny vyvinuté k vyhlazení lidského pokolení. Epidemie záměrně vyvolané veřejnou mocí. Tato směsice zvěstí je součástí konspiračních teorií. Jde o jev, který je sice starý jako svět sám, dnes ale prožívá obrovský rozmach díky internetu. V množství informací, které máme v současné době díky webu k dispozici, je stále obtížnější rozpoznat informaci od dezinformace. Paříž. Tohle je Atmo. Tento hudebník je velkým milovníkem internetu. Webové stránky, které spravuje, se jmenují Reopen 911. Jsou to informační stránky. Jde ale o informace občanské. Jejich cílem je seznámit veřejnost s pseudoalternativními informacemi, které se nevždy objeví v mainstreamových médiích. Zcela převratný je fakt, že náš blog v současné době navštíví denně 3000 až 5000 lidí, takže jsme skutečným médiem. Šíříme zdarma občanské informace. Jsme neplacení, neprofesionální novináři, tedy vlastně občané. Nesnažíme se naše informace vnucovat jako prapor, nechodíme po ulicích a nevoláme ano, my máme pravdu, nic takového. Jen chceme, aby měla veřejnost informace, které tvoří protiváhu k těm oficiálním. Informace, které šíří Atmo a jeho síť, se týkají 11. září. Podle nich byly věže Světového obchodního centra vyhozeny do vzduchu. Do Pentagonu nenaletělo žádné letadlo. A záznamy, na nichž se Bin Laden hlásí k atentátům, byly sfalšované. S těmito lživými informacemi přišel původně aktivista Thierry Messan ve své knize L'effroyable imposteur, v překladu Strašlivý podvod. Jeho teze se šíří po internetu díky online videu. Loose Change, kultovní film Atmoovy sítě, byl přehrán 100 milionkrát.
Yves a Stefan, dva dobrovolníci z Reopen 911. Kromě aktivit na internetu rozdávají v pařížských ulicích letáky propagující předpremiéru nového filmu o atentátech. Zajímal by vás film o událostech z 11. září, který se bude promítat v pondělí ve 20 hodin a bude obsahovat dosud nezveřejněná svědectví? Svědectví těch, kteří přežili, jako třeba muže, který předtím, než do věže narazilo letadlo, slyšel výbuchy. Překonání nedůvěry kolem jdoucích jsou všechny argumenty dobré. Bin Laden se přece k atentátům přihlásil. Ne, to není pravda. To je jen mýtus šířený médií. Na videu, kde se k ním přihlásil, má Bin Laden velký nos a hranatou čelist. Byl to sprostý padělek. CIA je velice talentovaná, pokud jde o falšování videonahrávek. A další z jejich klíčových argumentů, zřícení třetí budovy čísla 7. Tato věž, která se vzněla od zřícenin obchodního centra, se prý zřítila příliš dokonale. Takže je ta budova číslo 7. Dívejte se dobře na to V nahoře. Tak čisté a pravidelné. V 6,5 vteřinách. Vertikální zřícení od spodu. A byl v té budově někdo? Ne, zaměstnanci byli evakuováni. A co je nejpodivnější, tvrdí se, že se budova zřítila kvůli požáru, ale lidé byli na její zřícení připraveni. Ano, jako ve Dvojčatech, snad kromě toho burzovního střediska, ale ta budova číslo 7. Pokud jde o ní, existuje hypotéza, že to bylo místo, kde sloužila jako centrum, ze kterého byly atentáty organizované. Možná se tam nacházely příliš kompromitující materiály, které bylo třeba nechat zmizet jednou provždy. Zřícení budovy číslo 7 není výsledkem Američany kontrolované demolice. Expertíza, kterou vypracoval americký Národní institut standardů a technologie, to náležitě vysvětlila. Budova měla ocelovou kostru. V důsledku požáru dosáhla teplota kovu 600 stupňů. Vlivem horka ztratila ocel tvořící kostru věže 80% ze své tuhosti. Budova zbavená pevných základů se sesypala jako domeček z karet. S tímto argumentem už přišla většina médií. Tady se jedná o jasné mediální selhání. Média u toho nebyla. Já věřím lidem, kteří se tím námětem seriózně zabývali. Nevěřím nějakým nováčkům. Pro mě to jsou nováčci, takže jejich názor nemá žádnou cenu. Aktivistům se také někdy dostane nečekané podpory. Zajímá vás film o událostech z 11. září? My si nesmíme brát žádné propagační materiály. Vážně nesmíte? Ale zajděte na komisařství, ať to tam vylepí. Opravdu můžeme? Jistě, naopak. Naopak musíte. Jde o promítání filmu o událostech z 11. září. Zpochybňuje oficiální verzi a zakládá se na svědectví nezávislých expertů a lidí, kteří to přežili. Oficiální verze tato svědectví nikdy nevzala v úvahu. Vaši kolegové nám řekli, že tu můžeme několik prospektů nechat. Nebude vadit, když to tu vylepíme? Ne, nebude. Od toho tu přece jsme. Díky a nashledanou. Těmto klamným informacím popřávají sluch poměrně široké vrstvy obyvatelstva a nejvíce vzdělaní lidé. Yves a Stefan jsou inženýři, vystudovali informatiku. Co vás motivuje k tomuhle boji? Proč se angažujete? Já to cítím tak trochu jako morální povinnost snažit se informovat lidi. Jestli spějeme ke katastrofě, ke světovému kataklizmatu, k něčemu, z čeho není úniku. Alespoň si budu moct říct, že jsem v mezích svých možností udělal všechno, abych se pokusil lidi informovat. Je to tak trochu posedlost. Nekladl jsem si otázku, mám to dělat, nemám to dělat. Když přišlo 11. září, byla to taková facka, že jsem všeho nechal a věnoval veškerý čas jen tomu. Těmi událostmi z 11. září jsem se zabýval 5 hodin denně. Pak jsem si dal trochu oddech. 4 měsíce jsem to úplně nechal být, protože jsem na to už nestačil nervově. Drtilo mě, co všechno před námi skrývají. Můj psychický stav se dost zhoršil. Je dobře vytvořit si jakýsi odstup.
dělat něco jiného, sportovat, scházet se s lidmi, kterým je 11. září ukradené, aby se k tomu pak člověk mohl s novou silou vrátit. Podle průzkumu agentury Sofres Factum si celých 11% Francouzů myslí, že atentáty z 11. září zosnovaly Spojené státy. Ale jak to mohlo dojít tak daleko? Jsou etablovaná média v šíření tohoto jevu skutečně zcela nevinně? Bordeaux. Tentokrát se setkáváme s dobrovolníky Reopen 911, kteří přišli uvítat Itala Giulietta Chiesu. Ve chvíli, kdy natáčíme, je ještě europoslancem. A také autorem filmu Zero, který podává konspirační pohled na události z 11. září. Jako novinář kdysi spolupracoval s listy Unita a La Stampa a nyní přijíždí propagovat svůj dokumentární film. V současné krizi se musím obracet k co nejširšímu publiku. A nejširší publikum není na internetu. Nýbrž mimo internet. Velká část světa se stále dívá na televizi a bude se na ní dívat ještě dlouho. Film sklidil velký úspěch v ruské televizi. Víte, jen v Rusku ho shlédlo na 3 miliony diváků. Film je významným obchodním artiklem, to je zcela jasné. Takže 3 miliony Rusů, ale nepochybně k ním přibydou ještě další miliony Ukrajinců, Bělorusů, obyvatel Azerbajdžánu a Gruzie. I tam se film promítal. A navíc v Itálii posloužil film taky jako předloha ke knize, kterou vydalo nakladatelství PM. Ano, to je nakladatelství patřící Berlusconi. K tomu, aby vznikla úderná zvěst, nestačí jen internet. Je třeba infiltrovat masová média. A právě to je hlavním cílem těchto aktivistů. Chiesův film byl bod po bodu rozebrán kolektivem italských novinářů a expertů Undici Settembre. Ti dokonce publikovali studii nazvanou Zero Puente, nedostatečná, která vyšla ve francouzštině. Přesto se Chiesovi podařilo získat pozvání od televize TV 7 Bordeaux, nejvýznamnějšího regionálního kanálu ve Francii. Jehož majitelem je skupina Sud-Ouest. V pořadu jde o rozhovory s nejrůznějšími lidmi, které se pak vysílají. Probírají se různá témata, která se zařazují do večerních aktualit. Dobrý večer. Právě jste přijel? Ano. Z Itálie? Ne, ze Štrasburku. Chiesu přijímá Benjamin Bardel, moderátor Carré VIP, jednoho z předních pořadů kanálu. Každopádně je to nesmírně poutavý dokument. Vy už jste ho viděl? Samozřejmě. Bude se mi tak s vámi snadněji hovořit, jinak by to bylo dost těžké. Takže se vám líbil? Oceňuji fakt, že mě přiměl k zamyšlení. Spíš vám závidím jako novinář, který nemá tolik zkušeností jako vy. Kdyby se mi jednou podařilo vést takhle nějaké šetření, řekl bych si, že jsem udělal dobře, když jsem u novinařiny zůstal. A v živém vysílání? Vítejte. Co jste onoho památného 11. září dělal, už víme, ale odpověď na to, co se tehdy skutečně stalo, bude možná jasnější díky dokumentu, který nám přišel představit jeho autor. DVD, které sklidilo v Itálii obrovský úspěch, se pomalu šíří po Evropě, kde se s ním na internetu seznamuje stále větší počet lidí. Pořad TV Set se okamžitě objeví i na webu. Vyjadřujete závažné pochybnosti o příliš dokonalém zřícení dvou věží obchodního centra, o tom, že se k tak významným budovám v nejstřeženější zemi světa zcela bez problémů přiblížila turistická letadla, ale i o tom, že Bin Laden je ideální viník. Nyní se podíváme na úryvky týkající se právě těchto unesených turistických letadel. Vybral jsem tuhle pasáž. Je to v pořádku? Vždy, když se nějaké letadlo odchýlí od své dráhy, ztrácí se spojení a také signál transpondéru. Vždy, když k některé z těchto tří věcí dojde, předpokládá se,
že bude letadlo zadrženo. 11. září se stalo všechno. Avšak k žádnému zadržení nedošlo. Jde o mimořádně zajímavou pasáž. Je to naprosto evidentní a navíc jste tu ještě doplnil schématy s nákresem kontrolní věže. Žádný kritický odstup od hosta pořadu. A neb, když se tradiční médium přidá ke hře na spiknutí. Viděli jste úryvek z ohromujícího dokumentu. K čemu podle vás vaše pátrání posloužilo zbytku světa? Pátrání, které jsem prováděl, je třeba se zamyslet nad fungováním médií. Média nám automaticky poskytla oficiální informaci jako pravdivou, aniž by ji jakkoliv analyzovala. Jako tak často. Média mají obrovskou moc kontrolovat veřejné mínění a prezentovat nám svou vlastní verzi události. Podívejte se třeba na bankovní krizi. Jistě. Každopádně jsme velmi rádi, že jsme mohli právě takové médium využít, abychom pohovořili o tomto dokumentu. Zájemci si mohou přečíst další informace a shlédnout celý dokument na webové adrese, kterou vidíte na své obrazovce. Děkuji, že jste přišel do našeho pořadu, brzy možná naschledanou s druhým dokumentem. Doufám, pokud mě pozvete, vždy velmi rád přijdu. Děkuji a brzy na viděnou. Tak co, neplácal jsem hlouposti? Ne, bylo to výborné, opravdu. Pane Kiezo, vždy se vám dostává tak vřelého přijetí? Ne, naopak. Musím říci, že v Itálii, když jde o tuhle záležitost, proti mně obvykle posadí 3 nebo 4 zaryté protivníky, takže se vlastně musím pořád bránit. A vy jste to skutečně prožíval? Aspoň to tak vypadalo. Prožíval? No, chci říct, že se vám to ohromně líbilo, že s tou teorií souhlasíte. Tak to bych rozhodně netvrdil. Už koncepce našeho pořadu velí, abychom nikdy nevystupovali proti našim hostům. Já nejsem kritik. Jsem novinář a zpovídám lidi, ale nikdy nevyjadřuji svůj vlastní názor. Ale co otázka odpovědnosti novináře, ta je přece poměrně hodně důležitá. Ale v našem případě hovořím také s novinářem. Nejedná se o nějakého blouznivce, který se rozhodl jen tak si soukromně zapátrat. Když zpravodaj pošle AFP zprávu, kterou pak převezmou třeba italské noviny nebo nějaký francouzský novinář, věří tomu italskému reportérovi, který zprávu napsal. Tady je to podobné. Jedná se o zpravodajskou síť. Já důvěřuji Kiezově novinářské práci a předávám štafetu. Myslím, že bychom už měli jít. Technici musí nainstalovat nové dekorace. Kieza poskytl intervium rovněž stanici RTL de Bordeaux. Jeho dokument bude propagovat Radio France Gironde. 20 hodin. Doprovázíme Kiezu na předpremiéru dokumentu Zero. U pokladny se tísní asi 100 lidí, mezi nimi i italská vicekonzulka Feliciová. Oficiálně žádá Reopen právo pochybovat, právo pohlížet kriticky na informace, které přináší tisk. A skutečně, co by mohlo být pro zodpovědné občany zdravější a legitimnější. Problém nastává ve chvíli, kdy namísto dotazování nastupují podivné jistoty. Děkuji vám, pánové. Toto letadlo bylo řízeno zvenčí, nemělo posádku. A na jeho palubě se nacházela řízená střela. Takže moje verze zní, že napřed zlikvidovali letadlo s cestujícími, jak a kde nevím, a pak použili jiné letadlo bez pilota. To přiletělo nad Pentagon a tam střela vybuchla. To je moje hypotéza, kterou ale nemohu dokázat. Letadlo řízené zvenčí, další, které tajemně zmizí. A to vše přesto, že se prokázalo, že let 77 American Airlines byl skutečně unesen Al-Kaidou a letadlo narazilo do Pentagonu. Máte nějaké přesné a ověřené informace o tom, kdo atentáty z 11. září organizoval, kdo zatím stál?
Nyní už víme, že Bin Laden to nebyl, protože se jednalo o velice rozvětvenou organizaci, v níž spolupůsobila část amerických tajných služeb, část saudsko-arabských služeb, část pakistánských služeb a pravděpodobně také Mossad. Je nemožné to zcela rozšifrovat, protože se jedná o přísně tajnou záležitost. Dokonce ani americké tajné služby tuto informaci nemají. Struktura tajných služeb je taková, že ti, kteří podobné věci organizují, stojí mimo jakoukoliv kontrolu. Mám-li být upřímný, řeknu vám, že jsem přesvědčen, že nám hrozí velké nebezpečí. Nepochybně zemřeme, tato hypotéza budoucího světa počítá s miliony mrtvých. Oni si ale myslí, že přežijí. A právě v tom tkví nebezpečí. Oni organizují válku, aby zlikvidovali část světové populace. To je mimo jakoukoliv pochybnost. Chiesa je ve skutečnosti konspirační teoretik. Finanční krize, ropné zdroje, války. Podle něj vše řídí neviditelná ruka. Její skupiny postupně přebírají kontrolu, aby nastolili planetární diktaturu, která umožní příchod takzvaného nového světového pořádku. Tyto zvěsti neustále získávají další stoupence. Průzkum týkající se 11. září, který v roce 2008 uskutečnila Marylandská univerzita, ukazuje, že 56% Číňanů si myslí, že o atentátech nevíme celou pravdu. Třetina Mexičanů je přesvědčena, že Američané vyhodili do vzduchu své vlastní věže. A 43% Egypťanů by dalo ruku do ohně za to, že v tom mají prsty Izraelci. V Evropě existuje ještě jedna země, na níž tvrdě dolehly konspirační teorie, a to Německo. Jsme v Duisburgu, v Porúří. Právě tady žije vojna. Hvězda skupiny Die Bandbreite zavedla nový pojem – konspirační píseň. Jsou to zpívané televizní noviny, kde je každá zpráva podávána s příslušnou omáčkou Všechno před námi tají. Vojna oslovuje mladé publikum, protože v Německu jsou konspirační teorie výrazně generačním jevem. Vojnovy písničky, šířené po internetu, mají obrovský úspěch. Jeho videoklipy shlédlo více než 300 tisíc lidí. Nedávný průzkum Forza institutu ukázal, že 1/3 Němců mladších 30 let si myslí, že za 11. září jsou zodpovědní Američané. Dnes večer jde vojna na pravidelné setkání blogerů. Jde vlastně o večeři, pořádanou každý měsíc ve většině velkých německých měst. Na jídelníčku jsou párky s pomfrity a konspirační teorie. Jsou nějaké novinky o prasečí chřipce? To je mé oblíbené téma. Myslím, že to má na svědomí armáda. Vyrobili virus na žádost vlády a snaží se rozpoutat paniku, aby se vyhnuli lidovým nepokojům. Ano, to není kachna. Každý ví, že v amerických vězeních dělají pokusy, aby vyrobili nový virus. Jo, je to pravda. Právě tak to bylo i s AIDS. Virus vyrobili ve vězení a nakazili jim všechny tamní homosexuály, aby ho pak přenášeli dál. To dokazuje, že to samé udělali i s prasečí chřipkou. Obávám se, že to bude podobné jako v románu 1984 nebo v tom skvělém novém světě, jak o něm mluvil Huxley. Jsem moc ráda, že můžu být s vámi, protože tady se na mě alespoň nikdo nedívá skrz prsty.
V Německu je každý, kdo zapochybuje o tom, co říkají média, považován za cvoka. A noviny si navíc ještě vždycky přisadí. Za cvoka? Poslyš, není to náhodou Der Spiegel, co nás považuje za cvoky? To ne, to by si přece jen nedovolili. Vojna a jeho skupina mají dobrý důvod nenávidět tisk, který jim splácí stejnou mincí. Vstup do rozhlasu a do televizních debat mají zakázaný. Žádné pochvalné články se o nich nepíší. V Německu zní heslo jasně. Nic se nesmí dostat ven. A v této informační válce má oproti francouzským médiím německý tisk v ruce významný trumf. 80% Němců totiž důvěřuje svým obvykle sledovaným médiím. Svědčí o tom i naše návštěva. Návštěva u šéfredaktora Spiegel Online, webové verze slavného německého časopisu. Domníváte se, že důvěra veřejnosti v média brání šíření konspiračních teorií? Ano, jsem o tom přesvědčen. V Německu veřejnost tradičně médiím velmi důvěřuje a to platí pro všechny noviny, ať už se jedná o regionální tisk nebo o velké deníky. A právě proto lidé nepociťují potřebu mít blogy. Každopádně se nejedná o masový jev, jako je tomu v jiných zemích. A podle mého názoru to, ať už v krátkodobém nebo ve střednědobém výhledu vypadá, že se situace hned tak nezmění. Občanské žurnalistice, která bývá často šiřitelem klamných zpráv, pšenka v Německu nekvete. Napočítali bychom tu sotva 300 000 blogů oproti 2 milionům ve Francii. Jak si takový rozdíl vysvětlit? Občanské informace vznikají v Německu stejným způsobem jako ve Francii. Rozdíl je v tom, že tady novináři a občané nepracují jedni proti druhým, nýbrž společně. Tomu se říká participativní žurnalistika, jedna ze specialit Spiegel Online. Čtenáři aktivně spolupracují na tvorbě informací. Píší nám a navrhují témata, opravují naše případné chyby, posílají nám dodatečné údaje. Mohou nám také nabídnout své vlastní články. O tom, co se nakonec na našich stránkách objeví, ale rozhoduje redakce pouze ona. Vše podléhá kontrole. Žádná informace se nesmí dostat ven, aniž by ji schválil novinář. Takže my hodláme i nadále s participativní žurnalistikou pokračovat, i nadále v maximální míře zapojovat čtenáře do tvorby obsahu našich stránek. Ale nepřichází v úvahu, že by se Spiegel Online stal portálem vyhrazeným výlučně participativní žurnalistice. To by nikdy nefungovalo. Je tedy participativní žurnalistika do budoucnosti řešením, které umožní zamezit přílivu dezinformací? Podaří se usmířit média s občany a vyhnout se konspiračnímu pokušení? Vracíme se do Francie. I tady se experimentuje s participativní žurnalistikou. A laboratoří číslo 1 je v tomto směru internetový portál lpost.fr. Vznikl v roce 2007 a jeho hlavním akcionářem je deník Le Monde. S téměř 3 miliony návštěv měsíčně slaví Le Post u čtenářů skutečný úspěch. Toto je jeho šéfredaktor Benoît Raphael. To je tahle část redakce s asi 10 novinářů. Ve skutečnosti máme 25 000 členů a hlavně 100 přispěvatelů, kteří jsou aktivní celý den a na nichž naše práce stojí. Takže to dává dohromady asi 100 členů redakci. Takže žádný velký rozdíl v porovnání se Spiegelem Online. Možná jen jedna maličkost. U nás je zavedený systém dvojí kontroly. Ověřujeme si, není-li informace urážlivá, nezákonná a podobně. Nezákonné informace nebo takové, které by se mohly dotýkat osobní cti, u nás nenajdete. Následně ale ještě přicházejí ke slovu novináři a v tom jsme zatím jediné médium, které to skutečně dělá. Zaměříme se na určité informace, zajímavé, a ty pečlivě ověřujeme. Předpokládám, že přeci jen občas něco unikne, že filtry nezachytí všechno. Já nevím, třeba když zadáte Messan,
Okamžitě narazíte na dosti šílená tvrzení. No. Ne, to ne, protože... Tak to zkuste, hned uvidíme. Zadejte Messan. No a tady to je. Detaily o tom, že Sarkozy je agentem CIA a tak dále. Problém ovšem je, že se jedná o dezinformaci. Mohlo by se říct Sarkozy a agent CIA, to je přece docela neškodné, protože je to naprostá hloupost. Ale existují i jiné věci, jako třeba protokoly mudrců z Wall Streetu, kde se vysvětluje, že za krizi mohou Židé. Ale to jsme přepracovali. Ne, je tu o tom článek, který právě vyšel. Takže to nám uniklo. Je to u vás, zrovna to vyšlo u vás. Ten článek jsme odstranili. Pořád ještě tu je. Vysvětluje, že krizi zavinili Židé. Nechápu, že ho neodstranili. Je zajímavé připomenout, že se jedná o skutečné sítě. Objevuje se tu jakýsi znepokojivý entrismus. Vedle občana, který možná jen špatně zpracoval informaci, tu existuje úmyslná dezinformace a proti tomu jste dosti bezbraní, ne? Občas se objeví nějaký ten úlet. Tady s tím Izraelem, se sionismem a taky všechny ty teorie o 11. září. A existují i přispěvatelé, rasisté, vytvářejí dokonale organizované skupiny. Posílají zprávy ve velkém, právě v posledních měsících jsme zažili dost prudkou invazi. Udělali jsme velký úklid, který jsme nazvali operace Kach na WC. Neměl bych citovat značky, ale skutečně se z toho občas zvedal žaludek. Sotva pár týdnů po naší návštěvě se tyto články na portále Le Post objeví znovu. Došli jsme tedy už na samé hranice participativní žurnalistiky. Kdo tvoří ony organizované skupiny, o nichž hovořil Benoît Raphael? Francie zažívá druhou konspirační vlnu, mnohem nebezpečnější, než byla ta první. Nastupují organizace s přesně stanovenou politickou agendou. V občanských informacích objevili ideální skulinu, jak zvítězit v zápase o veřejné mínění. Míříme do Milus. Právě tam jsme vypátrali zdroj antisemitského textu, který publikoval Post. Jedná se o informační portál Alter Info. Je zapsán pod statutem přidružené tiskové agentury a navštěvuje ho denně 30 000 čtenářů, tedy téměř polovina čtenářů webových stránek Libération.fr. Ředitel agentury Zeynel Sekisi vyrobil kompletní sadu vybavení alternativního žurnalisty. Novinářským průkazem počínaje. Tohle je můj průkaz, ale jinak jsou všechny stejné. Mění se pouze rubrika nebo funkce. Stojí tu velkými písmeny tisk? Jistě, protože jsme tisková agentura, to nemůžete popřít. Takže ti, kteří jsou členy nebo patří k síti Alter Info, jsou dopisovateli tiskové agentury Alter Info. Máme tento statut, ať se to někomu líbí nebo ne. Máme statut tiskové agentury a právě to někoho štve a rozčiluje. Takže když potřebujete povolení k natáčení, můžete získat oficiální akreditaci? Ano, a když nám to francouzský zákon umožňuje, proč bychom toho nevyužili? Je to právo, které nám bylo přiznáno. Komise, která vydává novinářům jejich legitimace, ale průkaz Alter Info neuznává. Kromě příspěvků od vlastní mezinárodní sítě dopisovatelů, publikuje Sekisi na webu také zprávy pocházející od jiných agentur. Se kterými agenturami máte smlouvy? Tak například některé naše informace pocházejí od stanice, kterou republika cenzuruje. Je to Al-Manar. Al-Manar, to je Hezbollah? Ano, Hezbollah. Když kliknete tady, ocitnete se přímo na jejich stránkách. Přivádí jim to nové čtenáře. Když přebíráme zdroje agenturu, se kterými pracujeme, oni na oplátku získávají čtenáře, kteří navštěvují jejich stránky. A většina agentur, se kterými pracujeme, má v porovnání s námi menší návštěvnost. Takže jakási zdvořilostní výměna? Samozřejmě, je to pro ně svým způsobem posvěcení a dodává jim to čtenáře. Všechno, co se týká Blízkého východu, přebíráme obvykle, kromě Al-Manaru, od zdrojů pocházejících z Iránu. Internetové stránky Zeynela Sekisiho jsou hlásnou troubou televizní stanice Al-Manar, kontrolované Hezbollahem, která nesmí ve Francii vysílat kvůli podněcování rasové nenávisti.
A také Íránu, který o to znovu zvolení Ahmadinejáda uvěznil a podrobil mučení nejméně 100 novinářů. Navíc se těchto informací zmocní 1000 uživatelů internetu, kteří je budou masově šířit na dalších internetových adresách. A staneme se svědky invaze na francouzském webu. Nemám právo prezentovat íránskou verzi nějaké mezinárodní události? V jaké zemi to žijeme? Ovšem v některých z těchto zemí žádná demokracie není, jako například na Kubě nebo v Íránu, takže nelze hovořit o seriózních informacích. Je nutné zabředat do debaty o demokracii? Budeme se jen vzdalovat našemu tématu. To nejsou země, kde existují svobodné informace. Co si myslíte vy? Já nemám dojem, že bychom ve Francii měli svobodnější informace než v Íránu nebo v Rusku. Řekněme, že tam se novinář více obává úřadů, stále hovoříme o Íránu nebo Rusku. Půjde tam víc na ruku iránské nebo ruské vládě. Ale opravdu myslíte, že ve Francii je to jiné? Jiná je jen metoda. Dobře, na naše novináře třeba není vyvíjen takový nátlak. Mně ještě nikdy žádný politik nezavolal a nevyčítal mi, že jsem udělal to nebo ono. Ale když si chcete práci udržet, jste přece jen nucen nedělat nebo neříkat všechno, co vás napadne. I když víte, že... Já jsem kvůli některým věcem tepal ministry, politiky i političky a nikdy se mi nic nestalo. Jste možná výjimka, která potvrzuje pravidlo. Kdyby nějaký Kubánec, Íránec nebo Rus udělal jen čtvrtinu toho, co já mám možnost udělat ve Francii, už by tu ani nebyl, aby o tom mohl mluvit. Poslyšte, vy jste opravdu asi ta výjimka, co potvrzuje pravidlo, tedy poctivý a čestný novinář, takže demokracie je fajn. Můžeme se bavit o demokracii, ale to je opět téma na širokou debatu. Žijeme skutečně v demokracii? Možná to není dokonalá demokracie, ale je dokonalejší než demokracie kubánská nebo íránská, nemyslíte? Myslím, že bychom měli tohle téma raději opustit, protože se do toho zapleteme a obávám se, že už vůbec nejde o debatu o médiích. A u té bychom měli zůstat, ne? A přesto právě tohle je jádrem debaty. Kam až můžeme takovému ideologickému proudu dovolit zajít? V případě Alter Enfa bude nakonec rozhodovat justice. 2. duben 2009, trestní soud v Milus. Zenekl Sekisi čelí obvinění z podněcování rasové nenávisti. Usvědčit ho mají 2 články, z nichž jeden nese název Imperialismus židovského kapitálu. Článek, pod nímž je podepsán jistý Henry Makov, vysvětluje, že židovská konspirace je britský imperialismus. Jeho cílem je zmocnit se veškerého bohatství planety a ovládnout celý svět. La Licra a Svaz židovských studentů Francie se připojili k trestnímu řízení jako poškození. Pokud jde o pana Sekisiho, je odpovědný za to, že publikoval hrubě antisemitské texty. Cílem tohoto procesu je zcela jasně stanovit, kde se nachází čára, kterou nesmí překročit žádný provozovatel internetové adresy, tvrdící o sobě, že informuje veřejné mínění v rámci samozvané tiskové agentury. Tyto webové stránky jsou velmi profesionální, mají národní i mezinárodní sledovanost a musí být nutně financovány z tajných zdrojů, protože pan Sekisi se věnuje výhradně jejich spravování. Hovoříme-li o negacionismu na internetu, cílem rozhodně není odstranit všechna videa s Forisonem. Z občanského hlediska by se mělo především dosáhnout toho, aby žák 4. třídy, který dostal za úkol napsat referát o Shoah, nenašel na internetu místo prací seriózních historiků, spíš protokoly sionských mudrců a Forisonovo video. Pokaždé, když se snažíme pochopit nějakou situaci, odloupneme horní vrstvičku laku, objevíme pod ní sionistickou ideologii. Já chci vědět, proč je sionistická lobby ve Francii tak mocná. Slova stejně zarážející jako jedinci, kteří přišli Alter Enfo podpořit. Sešel se tu výkvět islamistické propagandy ve Francii. Abdel Hakim Sefrouli, hlava prohamásské muslimské organizace Kolektiv Šek Jasin, kterou Spojené státy a Evropská unie označily za teroristickou. Nechybí ani El Centre Zahra, propagandistická organizace íránské vlády. Můžeme pak zajít do kanceláře, budou tam také lidé z Arte. Budete mít po přelíčení chvilku?
Jistě. Takže jsme domluveni, sejdeme se pak, budeme mít klid na další rozhovor. Le Centre Zahra natáčí reportáž, kterou chce představit na webu. Jiní amatérští výrobci videozáznamů natáčejí pomocí mobilů. Všichni pevně semknuti za Sekisim ve jménu posvátné svobody slova. Jedná se o nepřátelé svobody slova, nepřátelé svědomí, kteří jsou tu, aby řekli, ne, vy nemáte právo se vyjadřovat. Nejsou snad mezi Židy špatní lidé? Jsou. Sekisi si mezi tím připravuje strategii obhajoby. Vzhledem k tomu, že tam byly nějaké mezinárodní zprávy a tak, bude nejlepší vsadit na tiskovou kartu. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tady to je. Vsadit na tiskovou kartu. Taktika, kterou Alter Info používá i v soudní síni a pokračuje v natáčení. Zástupkyně prokurátora se ohrazuje. Veškeré audiovizuální prostředky, kamery. A co oni? Jsou to zástupci tisku. Mají novinářský průkaz, povolení. Pro soukromé osoby je to zakázané. Jeden z členů Alter Info vytahuje svůj všemocný doklad. Přidružená tisková agentura, ale tohle není novinářský průkaz, nemohu vám povolit natáčení, protože jste zainteresovaná osoba, pane. Vy chcete zabránit mému dopisovateli v natáčení? Pane, nebudu s vámi diskutovat, to nepřipadá v úvahu. Uvidíme se později. V soudní síni musí Alter Info dočasně vyklidit pole, ale Sekisi ještě neřekl své poslední slovo. Víte, že existuje možnost, že budete odsouzen? No a co? To mám kvůli tomu nechat všeho, co dělám? I když mě odsoudí, z boje neuteču. To musí být každému jasné. Chci, aby to pochopili jednou provždy. A dokonce, i když mě dnes zavřou, když budou chtít zrušit naše webové stránky, je tu plno lidí, kteří jsou připraveni převzít štafetu. Možná jsem tyhle webové stránky založil, vytvořil, ale jsou tu stovky dalších, kteří nastoupí na mé místo. A co budou dělat pak? To je všechny zažalují? Však ještě uvidíme. Přelíčení pokračuje, posaďte se. Aby vyhrál bitvu o veřejné mínění, potřebuje Alter Info nějakou třaskavou událost. Během přelíčení jeho členové vyprovokují prudkou hádku s žalující stranou. Předseda soudu dá vyklidit soudní síň. Musí zasáhnout pořádková služba. Izrael je vrah! Izrael je vrah! Izrael je vrah! Provokace pokračují i na ulici. Policie obklíčí okolí soudní budovy, aby zabránila střetům. Ironií osudu je, že pořádkové síly budou kontrolovat právě náš tým. Dokonce se pokusí zabránit nám v natáčení, zatímco islamisté klidně pokračují ve svém dezinformačním tažení. My jsme zastánci svobody a demokracie. A to nejsou jen planá slova, jsou to slova, za která jsme ochotní jít do vězení. A jestli nám budou bránit, jestli nás budou chtít sebrat. Zenil Sekisi bude odsouzen na 4 měsíce žaláře podmíněně. Verdikt potvrdí i odvolací soud v Kolmáru. Na webu se bude pochopitelně široce propírat hádka v soudní síni, nikoli samotné závěry soudního řízení. Kruh se uzavřel. I náš dokument končí, ale může se stát, že na jeho zrevidovanou a opravenou verzi v patřičně okořeněné konspirační omáčce, co nevidět, narazíte na internetu.